Lucie Lamačová v podcastech s Helenou Ahoj, Lucie, já tě tady vítám. Ahoj, uh, ty jsi zapsaná mediátorka, lektorka a specialistka na vyjednávání a komunikaci. Uh, jsi zakladatelkou společnosti pro mediaci a mediačního školícího centra Edpactum SRO. Uh, vystudovala si ekonomii, získala doktorát na katedře psychologie. Jsi také maminkou čtyř dětí a podnikáš více jak 25 let v různých oborech. Uh, pro něž je společné umění komunikace komunikace, vyjednávání a řešení konfliktu. E, jako soudní mediátor pomáháš lidem v náročných životních situacích najít cestu k dohodě, narovnání vztahů, tak, aby si obě strany dokázaly zachovat tvář. Věnuješ se mediaci rodinné, obchodní i firemní, vzdělávání nových mediátorů a tréninky komunikace a vyjednávání jsou tvojí profesní i osobní vášní. E, o mediaci vyučuješ na univerzitní půdě a aktivně se věnuješ i mediační osvětě. Lucie, vítej v podcastech. Ty jsi vlastně také lektorem. Komunikace je důležitá. Já ráda říkám, že když se Dva mají domluvit, musí spolu také mluvit. V kurzech učíš vyjednávání, vlastně s využitím své mediační praxe. Co si pod tím může Like představit? Tak ono, existuje rů, více stylů různých vyjednávání. Já, protože jsem mediátor a pracuji s lidmi tedy v mediaci a využívám tu efektivitu těch mediačních technik, které směřují tedy k nějakému vyjednání si smíru, vyjednání si dohody, tak právě učím ty mediační techniky pro vyjednávání jiného charakteru, například. Pro HRisty, pro uh, oddělení lidských zdrojů, pro manažery, pro obchodáky, kteří vlastně dělají obchodní kontrakty a jednají napřímo se svými klienty. Tam všude se vyjednává. Vyjednáváme každý den, vyjednáváme od rána do večera, vyjednáváme v osobním životě, ale i v času v tom pracovním. A proto si myslím, že je fajn využít ty pozitivní aspekty mediace a vníst je částečně do svých životů, pracovních i osobních. Chápu to tedy dobře, že vlastně uh, dokážeš lidi naučit vyjednávat a pak se mohou rozhodnout, zda tedy budou uh, zapsaný mediátorem nebo nezapsaný mediátorem, a nebo vlastně užívat tu dovednost uh, v rámci právě toho běžného života, to znamená v tom biznise nebo třeba i v rámci rodiny, jak vyjednat se synem, že si vyčistí zoubky bez, bez odporu a rychle, že? To je jako pověst. Tak ty kurzy, které nabízíme jako společnost, tak se právě dělí na ty pro mediátory, protože už za námi ti klienti chodí s tím, že chci být mediátorem. To znamená, že má kurzy pro mediátory, které tedy vedou k tomu, že se stanou mediátory, buď zapsanými nebo nezapsanými, pokud chtějí dělat zkoušky. Jaký je v tom, prosím, rozdíl? Zapsaný mediátor je mediátor zapsaný v seznamu na ministerstvu spravedlnosti a má státní zkoušky z mediace. Tam to má nějaké podmínky, aby vlastně vůbec ke zkouška mohl přijít, to znamená ukončené magisterské studium a znalosti tedy v oboru mediace. A co je vlastně obor mediace, teď se k tomu dostáváme? Mediace interdisciplinárního charakteru, to znamená spojuje ty pozitivní aspekty práva, sociologie, psychologie, pedagogiky, často i ekonomie, protože se hodně v mediaci počítá. je to hodně o takže vlastně to všechno nabízí mediace. Mediátor by tedy měl být vzdělán v těchto oborech, měl by mít životní zkušenosti, které v té mediaci jsou celkem potřebné. A to potom vede k tomu, že člověk. Když trénuje tyto, tyto schopnosti, tak se může stát mediátorem. Když udělá zkoušky, tak se stane zapsaným mediátorem. Ale může mediovat samozřejmě i bez zkoušek. Takový základní rozdíl mezi zapsaným a nezapsaným mediátorem, že soudní kauzy dělají pouze zapsaní mediátoři s těmi státními zkouškami z mediace. To je ta jedna část. Druhá část toho mého. Řekněme, vzdělanostního charakteru ve společnosti je zaměřena na vyjednávání. Na vyjednávání pomocí právě těch mediačních technik a mediačního nástroje, za který považují tedy ty fáze a celý proces mediace, který se dá aplikovat na různé jiné situace životní na, i pracovní, tedy například vedení pracovního pohovoru, vedení pohovoru s novým uchazečem o zaměstnání, například hodnotících pohovorů a podobně. Mhm. Jak člověk. Se naučí pracovat se svými emocemi, protože byť jsem mediátor v roli tedy nějakého vyjednavače, tak i ta osoba má své nějaké uh, emoce, jak dobře řídit vyjednávání. Tak já bych řekla, že je zcela zásadní je ten rozdíl mezi mediátorem a vyjednavačem právě v těch emocích. Jako mediátor neřeším svoje emoce, ale řeším emoce jedné a druhé strany. A myslím, že to je dost práce pro mediátora, aby se věnoval svým emocím. Ty mediato, emoce mediátora se v tomto případě v podstatě neřeší, protože mediátora funkce nebo role v mediaci je jiná, je pracovat s těmi stranami. Ty strany mají dostatek emocí na to, aby to bylo úplně plné. A, tak... Ovšem, pokud se ze mě se nevyjednáváš a vyjednávám já k tomu druhému, k té druhé straně, tak vlastně už jsem, už jsem zainteresována a tam už se emoce mohou projevovat. Čili v tom vyjednávání řeším emoce druhé strany a řeším emoce svoje. V mediaci se řeší emoce, které jsou tedy mimo toho mediátora, těch dvou stran. To je vlastně rozdílný přístup k emocím, protože ty své vlastní emoce mohou zvládat podstatně hůř třeba než emoce uh, emoce těch druhých lidí. Protože, jak víme, mozek má několik částí a v těch některých částech jsme právě v té emoci. A já to těm druhým lidem pomáhám právě zpracovat, ale u sebe je to samozřejmě jiná disciplína, je to mm -hmm. náročnější. Uh, jsou nějaké mediační techniky? Určitě mediačních technik má mediátor k dispozici spoustu. Každá příručka říká něco trošku jiného o tom, kolik jich je, ale řekněme třeba 10, 15, 20, záleží, co všechno řekneme, že bude mediační technika. Ale mediátor používá hodně techniky, říká nejčastěji tedy techniky aktivního naslouchání, které pomáhají v komunikaci těch dvou znesvářených strán a pomáhají přeložit to, co říká jeden, přeložit tomu druhému přijatelnou formou protože často dochází k konfliktům a vůbec k těm hroceným situacím a potřebě mediace právě z nedostatku komunikace nebo z nějakého komunikačního zádrha, ale z komunikačního šumu, nedorozumění a to je vlastně úkol mediátora. Pomoci těm stranám se pochopit vzájemně. Hmm. Je těžké se stát mediátorem, a teď myslím v tom technickém slova smyslu. Je to dovednost, musí se ji člověk naučit, to znamená lidé, kteří mají vlastně o takovou věc zájem, tak se mohou k tobě zapsat do kurzu, který je jak dlouhý, ten základní kurz mediace má devět dní, potom jsou určitě pokračovat. No, je to plných devět dní, ale musím říct, že i po těch devíti dnech ti lidé prhnou po dalších vědomostech a hlavně těch zkušenostech, které my simulujeme. My samozřejmě nemůžeme pustit uh, ty uchazeči o mediaci rovnou na mediaci a vlastně Ti lidé, kteří do mediace přicházejí, chtějí být o samotě s mediátorem a nechtějí být jako cvičná, pomocná uh, situace. Čili my ty situace, aby se mediátor naučil mediovat, simulujeme. Máme figuranty, kteří uh, imitují a představují ty dvě znesvářené strany a máme cvičné kauzy, které si ti mediátoři trénují. Hmm. A, a jak dlouho to trvá, než se člověk připraví na tu oficiální zkoušku právě uh, toho zapsaného mediátora? Tak každému to trvá jiný časový úsek. Pokud bych měla hovořit o tom, že by to mělo být velmi intenzivní, to, ta příprava na to, tak si myslím, že několik měsíců. Často ale lidé, kteří tedy chtějí být mediátory, postupují intenzivně a dávají tomu větší časový prostor. Někde je to i v řádu let. Mm -hmm. Jednavačka mediátorka Lucie Mačová.